Čau lidi, vítáme vás u dalšího videa a dneska jsme tu s Natkou. Tady vidíte. A jako bude počívat v tom, že prostě Nufy bude na trampolíně a my s ním budeme prostě tam být a budeme si u toho povídat. A budeme tam na pizza, jo, protože tam budou prach. Ne. Jo, to by bylo dobrý. Ne, Dominiku, ne. Mami, řekni mu něco. No, to je jako, že se nestalo, jo? Vidíte toho peníze? Já ti pak chceš pak stáhnout takovou aplikaci na stříhání videí. Jo, nejsem zájem. Ne, Dominiku, nechybej. Jo, to by bylo dobrý práci challenge. No, ale jako Zarina jakoby potom nechtěla od někoho vzít, takže... Jo, prosím. Můžu? Teď tady utíká. Pojď, Nufy, pojď! Takže my teď sedneme, jak vidíte, jako Natka. Dominiku, sedni si, super. A Nufy, pojď. No, pojď. A tady je Nufy. Vidíte zadeček? Počkejte, já vám ukážu zadeček. Počkejte. Tady je zadeček, vidíte? A Nufy teď bude s Natkou předvádět čísla a s Dominikem a já budu natáčet. Ale Dominiku to radši Já neházej. takhle třeba. Nebo like dejte, na konci řekneme, Trošku to pohyb, na konci řekneme, kolik lajků bychom chtěli. 50 000. Ale to ne. Takže pojďte dělat čísla. Za těch 40 hodin. Ale pojďte to rozfajrovat. Pojďte to rozjet na lajky. A z čeho? Nevím. Uko Nufina. Nufin je z toho úplně smutný, že nemá asi maminku. Ne, že nemá se s tím hrát. Nebo s čím? Tak si hrajte spolu. Takže koukejte na ty čísla, co dělá s Nufinem. Nufy, udělej stojku. Ukáže Natka s Nufinem stojku. Jo, ukážem. Takže to je úplně neskutečný. Vidíte? Vidíte mu Teď ho... On ho zatáhl za kůži. Ještě to ukáž jednou. Můžem? Takhle. Zatáhla. To je strašně neskutečný. Teď je strašně zlej, takže teď by se mi zase k němu nepřiblížil. Koukejte. Já ho taky zatáhnu. No, teď si toho ani nevšim, koukejte. Koukejte na jeho kůžičku. Koukejte na něj, jak je Musíme ho trošku zaskákat. Nufina, au. Nufy, já tě rozkáču. Rozkáče kráva. Koukejte zblízka. A tak. A určitě se příště koukněte na další videa. A Jaký mají auto? čus! Nemají stříbrný auto.